Ahoj, ahoj, vítejte zase u Elitu. Teďkon tady koukám na prodejce, co mi prodává zbraně, můžu se tam vylepšovat zbraně. A vidím, že kdybych chtěl vylepšit ten svůj oblaček teďkon, ten suit na úroveň 4, tak budu potřebovat ještě dva power regulátory, tahle data a carbon fiber plating. A s tím mám vždycky problém to najít. Takže jsem se rozhodl, že uděláme trošičku takové jako lov po těch věcech. Když to tak jako přepnu, tak carbon fiber plating, teoreticky mi to říká, že bych ho měl najít v research stanicích, ať už velkých nebo malých. Takže podívám se po okolí a jeli bychom tak nějak jako vylutit nějakou z těch stanic. Takže první, co udělám, stejně dojedu ven. Jinak, když se podíváme vlevo dole, tak je verze 500, což je jako update 4, ten dnešní, což je čtvrtek 17. června. A 60 něco FPS, čas 70, jako není to dokonalý. Jo, jakože bylo by super tady mít třeba 100, nebo tak, ale jako už to není 20, jo, jako prostě optimalizace postupně tam dodávají a je to hezký. Tak, jo, je vidět, ořez, teď ořezali, tady mám 90, tady taky, jo, že to nerenderuje asi věci už za těma dvířkama. No, tady když to teď vojedu, tak už jsem kolem stovky, což je super. Dřív jsem tady mýval třeba 50, že jo. No. Tak. Ale zpátky k původnímu problému. Chci letět ven, tak to zařídíme. A mezi tím se podíváme na nějaký systém. Zkusíme využít tady toho hledání jich. Jak to tady funguje? Takže, budu chtít systém, kde není ani Federation, ani Empire. Budu chtít systém, kde kde je anarchie, ano. Takhle, anarchie, jo. Tak a teďkon pár teček tady vidím, malinkých. Guary, Layuku, Huike, Kyuk, tyhle, to si dávám dobrý názvy zrovna. Hekate. Jo, třeba Hekate. Vím o něm něco, o tom systému, nevím. Zkusíme tam doletět. Nebo ještě, co tady je, něco blíž. To je ten Kukue. Ať je to jeden skok, nemusím skákat tolik. A uvidíme, jestli tam bude nějaká research stanice, protože teď jsem tam ještě nebyl, mám to prozkoumaný. A uvidíme. Takže. Skáčeme do Kukue. Nechtějte po mně vědět, jak se to čte, já to fakt nevím, ještě přepneme. Ať OBS-ko, když vlastně ono, když bych dal tohle, tak bude fungovat stejně. Ale tak. Jo, tohle se teď dělá, že to vždycky tady vpravo napíše root cancelled. Ale ta root tam zůstane, jo, takže jako nevím, jestli to je jenom jako toho map UI. Tak. Co o tom systému víme? Nic. Takže zaletíme dole. Nevbíknu. A podíváme se, co o něm říkají. Tak. Jo, vyčistil jsem si od minulé ty bounties a ještě mi tady tahle zbývá a nevím, proč tam zbývá, když jsem byl v Interstellar Factors. Ale možná jsem byl zrovna v nějaký stanici, která kde oni byli. Takže pak tam nefunguje Interstellar Factors, ale musím se jim přímo přihlásit jim, že? Protože je to jejich bounty. Tak to jsem tak trošku přehlídl, ale dobrý. Naskenujeme beacon. Hopefully. A
a rychle zmizíme, protože jako na sebe tu bounty, tak nechci, by mě někdo skenoval. Tak. A už budeme v Supercruise. Doufám, že brzy. Co to je ty lodě? On se to načítá pomalu teďko? Nebo načítá? Charger. Tak. Tak, zastavíme. Tak a jdem se podívat. Co to vůbec za systém? Takže, jsou tu nějaký... Brotherhood of Terra Mater. Ty to tady vedou, koukám 14, 12, 11, tělenství 2. Tak brzo budu ve válce asi, koukám. No, no, vidíme. Tak, každopádně. Co jsme říkali? Nějaká stanice, která by byla... Research, tohle je Genetic Installation. Chemical... Koukám, co tady mají. No moc tady toho není, je to malinká soustava, koukám. A co teda tenhle stane? Já se na něj tak jako podívám. Zavřeme mapu. Yeah. Gold. A tady je Chemical Facility. Muse, Metallurgic, Exploration, Mining Complex. Genetic Installation. Tak. A to je high-tech. Já se ještě rychle podívám zpátky na ten web semka, jo? Tak, když tak jako... Dobře. Tak. Tak. Tady není, no. Teoreticky, takže research. Kde najdeme nějaký research? Ale když už jsem tady... Ale... Tak co v tomhle tom bych měl najít? Schematics... Jo, ty běžné věci... Jo... Tak to není úplně dobrý příklad. Dobrý, jdeme dál. Tak... I když počkat, tohle je Genetic Installation. Co to pro mě znamená? Jo, takhle. Extraction... Chápu to správně, že teďkon... Abych chápal tu tabulku, jo? Security locker, tech locker, medical, research, prostě research potřebuju, hledáme research. Extraction, extraction, tourism, industrial, high tech, extraction, zkusíme jinou planetu. Tak, to byla tuta, ano, tu jiná není, tím je to vyřešený. Tak zkusíme jiný systém, dobrý. Takže tady asi si nepoštěstíme v Kuvekue, zkusíme do Huikue. Tak, jo. Tady něco novýho. Tak. Mapview, já koukám, co to všechno umí. Factions. Points of interest, jo, to je ono. Port settlements. Co já také vypsat, tak. Píše to o tom informace? Ano. Trochu. Jo, akorát jenom takový... k tomu mapování, což není úplně to, co bych hledal. Ale okej, tak se tam podíváme na tu planetu. Třeba sem. Military, industrial... Military, industrial... OK. Ale... To jo, vždycky zpletu to tlačítko. Kde jsem teď? Tady chci toto. Tak. Co tady všechno je? Tak. Extraction... Industrial... Tohle by... Nešlo by to nějak jako... filtrovat jenom podle toho?
Jo, počkat, Odyssey Settlements nás nezajímají, oh shit. Tak. Military, military, industrial, military, biochemical. To by mohlo být research, ne? Genetics, to vypadá líp. Chemical, command installation, astrophysics, manufacturing, chemical. Dobrý, dobrý, takže kde jsme to byli? Kam jsem to... To, co to bylo? Genetics? Jo, tak se podíváme na ty mapu. Co tady píšu? Tohle je military, high-tech, military. To je naprd, já potřebuju, abych viděl rovnou, co to je, že jo? Barracks to bude. Military asi, že jo? Jo, tady z toho nepoznám. Biochemical installation. Ukaž. Industrial, high-tech, industrial, extraction, extraction, high-tech. Já nevím, tak zkusíme sem doletět. Třeba to nějak dopadne. Tak, každopádně. Jo, tohle to ještě na té mapě je takový, že nevím, že jo. Pokud bych to hledal, musel bych to hledat přes nějakou třetí stranu, tak zkoušel jsem to najít jenom pomocí těch jejich nástrojů. Očividně to nestačí. Jo, root cancelled. Zase mi to napsalo z nějakého důvodu. Ale když tam přijedu, tak tam zůstane. Měla by teda, myslím si. Jo, a jo, zůstala tam. Můžu rovnou letět tam. Tak. Tak. Vidíme, co tam bude. Co tenhle systém? Hiu, jak se to čte? 10,3a, ty budou ve válce nebo v tom? Jo, Civil War. O, tihle dva? Tak ty budou taky v nějaký válce, ty. Čtyři frakce jsou tady a každý dvě jsou s každýma dvěma v tom, ve válce nebo v něčem. To je takový pěkný systém, kde bych chtěl určitě bydlet. Tak, kdybych tady měl ODSku, ČSSD, já nevím, Topku a komunisty a všichni spolu by byli ve válce. Ale je to anarchy systém, to znamená, anarchy, to znamená, že... Když tady provedu nějaký věci, tak teoreticky bych neměl mít z toho nějaký moc velký postihy, protože ty lidi jsou lawless. Jo, nejsou clean nebo wanted. Když jsou wanted, tak ta bounty jde za mnou. Když jsou clean a někoho zabiju, tak ta bounty je moje, jakože na mě vypsaná. No a když jsou lawless, tak... Prostě nazdar, no. Uvidíme. Kde se taková věc vůbec dá zjistit vlastně o tý... Jo, independent jsou, jo. Ale independent není to též, co anarchie. Takže. Independent jenom znamená, že nejsou alianční nebo federační a tak. Tak, když už jsem tady, tak si to naskenujeme. Protože sken je kamarád. Tak. Ein. Zwei. Tak. Teď budu muset video dát, že je v němčině určitě. No, když moje výslovo z němčiny. Pořád je to čeština. Tak, co tu mám? To jsou ty různý těžařský věci. A když se... Ho, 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 ho. Really? Tak.
Za okamžik teprve, dobře, někdo se mě snaží to diktnout. Tak. Co jsem původně chtěl se podívat na tu systém, že teda systém na tu planetu, jestli tu jsou nějaký zajímavý points of interest. Ne. Jako další, jo, nějaký vraky třeba, že tam někdo spát nebo tak. To se dá vylutit taky docela občas. Tak, no brzdě. Tak. Staneme pěkně, nebo doufám, že pěkně. To se dopředu neví, jak se to daří. No, 56 FPS, no 60 to už je lepší. To pilot je někdy pěkně pitomej, ale jako nedá se nic dělat. Nechám ho přistát. Už se těším, až zapracuju na těch planetách na tom vzhledu. Tohle je fakt nešťastně ošklivý. Vůbec vyzkoušíme, jak to bude fungovat v tom updateu 4 teďko. Jo, tohle taky změnili, že to furt skáče na ten auto-launch, to je tak debilní. Tak. A jdem to tady prozkoumat. Tak. 46 FPS, no. Dobře. Clean, ok. Takže standardní postup. První, co najdeme. Tak, command center. Ahoj. Command center. Can I help you? Yes. Tak. V té bedince něco hezkýho? Ani ne. Jo. Tak, potřebuji jedničku. Hele. Zrovna bych o jedné jedničce věděl. Tamhle ti dva. Ale uděláme to jinak. Jednička, asi tady taky nejdřív na skenu, abych byl v klidu. Tamhle někdo bude chodit, určitě. Yep. Já tenhle, jaký jednička. Já potřebuji aspoň dvojku, že abych vypnul ty věci. A tenhle jste by měl mít trojku. Jak záchtli. Tak. Takže když jsem skenul trojku. A musím ještě taky, jako by má ty trasy. Bude čučet v okna, ne? Chvilku. Jo, no
daleko a on jde za zeď. Aha. Dobře. Tam jsou ti dva, co si povídají. A to je tu ten, co u tohohle okýnka, ale tam není okýnko. Chodíš tamhle dozadu. Oh. Jo. Takže by se naskenoval tohohle z toho. Tam ten má co? Ten má nulu pro změnu. Jo. Jo. Teď on tady půjde ten, buď ten voják, nebo ten researcher. A teoreticky ten researcher. To je ten voják, ale ten tamhle stojí, co to je? Jo, to je ten. Já koukám, že bych se mohl jako nechat, že bych se svést s ním, jo, jako, že by odevřel dveře. Co taky stává. Ha, to je tam už jde zpátky. Přikrčit, otevřít, připravit. Teď doufám, že nebude koukat z okna dlouho. Tak, a máme trojku. Uje, urychlejší jsme čekali. Tak. A teď můžu vstoupit dovnitř. Takže vstoupíme dovnitř. Kde to tady mají, jestli to je opravdu tady. Command center. Tak. Je to jsou tady ty doma. To je vědec, ten je v pohodě. A to je voják, fuck. Yeah. To je ten voják, který jsem tam viděl. Ten má dvojku, když tak to rychle můžu smazat, jo? To je v pohodě. Kompak, kde tamhle ten? Ten tam je vzadu právě u toho alarmu, že? Nebo ne? Pohyb, pohyb, jdi někam. Takže alarm je vypnutý. Další věc, vypneme
Ty. To by mělo být taky někde tady. Takový ty. Kde jsou? Tuhle z ty věci. Jo. Abych mohl vymazat v klidu. Abych mohl v klidu vymazat ten svůj, tu trojku a nemusel jsem to řešit, že? Tak. Yes. Tak, chodí tam někdo, no. Nějaká věc na stylování, každopádně. Co tu máme? Už se na to těším. Luty. Operations. Suit recharging. Suit fully charged. Jo, tady pak vypnu ty. Všechny věci. A tady bych měl vypnout ty alarmy a ty konzole, takhle. Chápu to správně? Ano. Někdo není. Super. A tady vypneme všechny ty věci. A to je ten týpek, který tady chodil, který ho jsem naskenoval. To jsem já, prosím, pěkně. Tak, jakou má cestu? Teď jde k tomu oknu. Tak pojď. Pokud stojí u toho okna. A teď jde zpátky. Jasně. No, koukej na mě, to víš, jo. Já tam jde tady. Se otočí pro zpátky. Jo. Don't get many new faces around here. Jo, tam chodí takhle nahoru a dolů. Tak. Tenhle se bude chodit sem a tam, jasně. Tak, ten půjde k tomu oknu teďkon. Já jsem ho skenoval. Zkusíme to kavrtli, abych nespustil, teda já nespustím alarmy, protože jsem vypnul, ale, you know, tak, a jdeme lutit pomaličku, tak, stahujeme data, tam asi nedosáhnu, že bych si šel vypnout ty konzole tady, co, a to už je moc daleko, mám ty tři potřebuji vypnout. Naštěstí ta rychlost toho stahování se nemění, když je slabý signál. A ten dosah fakt jako... No. Šup, šup. Jinak můj plán... Udělat to, co nej.
bez nějakých zvednutých toho, že bych tady někde střílel, nebo tak. Co nejvíc věcí vykrást. A odletět. A doufám, že tam bude ten chemical a super base, který bylo cílem najít, že jo, v první řadě, jo. No, co jsem to hledal, chemical. Ne, já jsem hledal carbon fiber plating, jo, carbon fiber plating. Carbon fiber plating, no. Dobrá. Tak, jo, data hotová. To podíváme, tady bývají taky nějaká data často, ne? Bývá jedna data v místnosti, takže to... Elektromagnet, mikro... Microtransformer... Iron battery, optical fiber, wiring... Jako, je to stav, který se může hodit. Translator, health monitor... Databank, ok. Ne. Tak daleko ještě nejsme. Tak. Že nepřijde ten, který cestuje, ten jeden vědec. Personal computer, to je hromada věcí. Možná hned půjdu s první dávkou hned jako do auta, do lodi. Personal turds jsem slyšel samozřejmě. Tak já zkusím odsud vylíst. Tak. Dobijeme se trošku. Tak. Tady bylo co? Tady byl ten... Jo. Tam jsou dole data, tak to tam spíš zajdeme spodem. Cesta z hora není úplně pro mě ideal. Musím se dát pořád pozor na toho vojáka tam. Tak, tady se jak power, ne? Nebo ne? Jo, tak to až nakonec. Tak. Yep. A to je ten bezpečák. Přijel se nahoru, jo, mám chodit furt nahoru a zpátky, jasně. Dobrý. Tady je hromada dat. To je 330 sekund. No, tak mezi tím můžu tady. Sem se pak vrátím za chviličku, už mám plno. Jen to musíme dostáhnout. 290 sekund, Ježíš Kriste. No. Co teď? Jsou 3 minuty skoro, ne? To je 180, jsou 3 minuty, to je... Počkej. Oh shit.
5 mi... Takže zkusíme. Zkusíme dojít sem, co? Yep. A tady jsou věci, které si taky nemůžu vzít. Jestli 41, už jsem 28%, to je jako, když se stavuje z internetu třeba. Tak, 230, už se nám to blíží. No jinak teda zatím, než se to stáhne, tak třeba co ta optimalizace, když se tak jako podívám. Tak jako 50 něco, no. Nevím, přijde mi to jako, že... Co to zatím s tím lehlo, jo? V těch stanicích se s tím lehlo. Tam to vypadá mnohem dobřejš. To je lépe samozřejmě. Ale... Jo, to vypadá moje postavička. Uděláme. Screenshot. Screenshotů nikdy není dost. Když změní... O, já můžu změnit ty zbraně takhle. OK. Aha, skener. Haha, skenítko. A když ho můžu tak jako zapnout. O, on nevidí, jak se zapne to skenítko. To je dobrý. Pak tu máme tenhle skener. Jej. No a pak je tady tohle ta věc. Pěkný. Tak. Kolik bývá? 140. Snažím nějak to tady zakecat. Já jsem nemluvný člověk. Ty nástroje jsou úplně boží. To se jako podle mě hrozně moc povedlo. Jako... Jo, i ta sada nástrojů, jako to vyladěný, jak to funguje, co je potřeba. To je podle mě úplně geniální. Jako fakt se mi to hrozně moc povedlo. Zbraně jsou takový... To samozřejmě nevyznám, je futuristicky hračkovitý, bych řekl. Jakože hezký, ale vlastně ne moc. No. Vidím furt, že mám dva granáty, ale teď nevím, jak se hází granáty, jo? Teda, když jsme u toho. To je... To ano. 90, už jenom minuta a půl. Tak, zajdeme k lodi. V lodi to všechno povracím. A druhý kolo. Vrátíme se sem, vyčistíme ty skřínky. A pak se půjdeme podívat do nějakého toho průmyslového komplexu. A pak vezmeme power regulator a zdrhneme. Tak, ten se vždycky hodí. Tak, kolik? 60, super. Bych nejradši udělal v tom nahrávání videa pauzu teďko, no. Nevím, jak se to dělá v OBSku, takže... Tak teď vpravo ta trubka, tohle z toho místa, tak je úplně na to celý nějaký rozpixelený. On to asi bude dělat nějaký optimalizace, aby to... Vypadá divně, no. Každopádně 25 vteřin. Fuh. No. 16, 15. Sem se pěkně vrátíme za chviličku. Tak, poslední procento vždycky nejdýl trvá. To mě nezajímá. Teď já se musím dát pozor na tohodle. Ten, co je tady, že? Tak, loď by měla být tam vlevo, ano.
Tak. Upsa. Tak. Ale houby. Špatná klávesa. Tak. A ještě nahoře vyberu ty medkity, energy. Vlastně všechny tyhle věci. Se taky doplníme. Tak. Tak. Sice to, ale už je na mě lokální bounty kvůli tomu, že jsem někoho tam zapnul, že? Myslím jako elektrický zap, nemyslím zapnout jako on. Tak. Hodně budov. Pokračování do los, takže. Snad nikdo nový není. Tak, tohle to všechno povyčarujeme. Musím se dát pozor na toho, co chodí nahoře. Aby něco nevěděl. Tady nebývá skoro nic, to je takový empty. Prostě. To by ne... jsou prostě jenom koje, že jo, tady nic není. A... no, tady. Dobrý. Tak teď půjdeme sem, že já nechci, abych ho potkal toho vědce. Tak a tady byly ty... energy věci. Tak. Ještě nahoře byla jedna skřínka, co jsme chtěli vybrakovat. You. Tím máme tuhle ten baráček. Back up a bit, would you? Nope. Tady taky někdo byl, že? Jasně, tady je ten vědec. Zajímavé, že má jedničkový oprávnění, když... no anyways. Zpátky do lodi. A jdeme na další dům. Tak. Tady už nic není, že nikde. Facility. Power plant, tam se pak dostaneme. To jsou ty habitáty různý. Science facilities, to mě pak zajímá, laboratory, takže já si pak hodím k tomu odkaz. Počkej ještě. Vidí mě někdo? Ne. Vertikalita je tady boží. Tak. Špatná klávesa. Tak, medkit energy se asi necháme. Tak. Tohle. Data jsem žádný nestahoval. Tak jo. Dobrý, jdem se podívat do toho command, teda do toho prvního researche. Takže, tohle všechno by mě mělo teď krásně ignorovat, protože jsem to vypnul.
Tak, jenom kudy se tam leze, já jsem vždycky zjistit research, jo. Ale dveře, myslím si, že je to zjevné. A kolik to mám? OK. Researcher. Yeah. Hold on, Commander. Stow your weapons. Tak. Shield activated. Oh no. Sorry. Tak, teďka. U těch zbraní je nevýhoda, že jsou hlasitý, takže jsou slyšet, že... Asi nebudu popisovat, co znamená hlasitý. Myslím, že vždycky někdo přijde, to slyší, že... Sorry. Další někdo jde. Budu zase hora, že zase, no jasně. Typický medical. Oni nemůžou nahlásit alarm, protože jsem ty alarmy vypnul. To je přesně ten důvod, proč to dělám. Tady bývají taky ve skřínce různý věci, a ta skřínka tu není tentokrát, takže tady. A tady nic. OK. Jo, to je předmět k léčení. Okidoki. Co druhý patro? A někdo šel dole? No, někde. Jsem viděl na tým obce někoho. Pak jsou všechny ty skřínky.
tady dál máme? RPX, netuším, co to je. Musím to vygooglit potom. Nám to šetří trošičku energii. Když tamhle... Dobítko, takže se dobijeme. Data. To se nebude na dvě. 70 vteřin, no okej. Okay. To se dá. Je to mezi něco zajímavého? S tím asi neudělám nic. A tady ještě nějaký krám leží. Další krám tady leží. Stáhneme data, jdeme tamhle do té místnosti se podívat. A... uvidíme, hele, skřínka. Už se mi zase docela plní kapacita, takže zase projedu k lodi. A podíváme se pak na ten druhý výzkumný komplex. Okay. Tady něco, nope. Může být větší bordelář, že by tady nechávali ležet ty věci? Asi ne. Okay. Takže. Stojí, nebo... Jestli jenom stojí. Tak bylo tady ještě nějaká věc. A tohle to byla první budova, teď druhá budova. Tak, cíl, tak kde je vlastně? Wait, to je stejný nebo? Jo, ono to má jako víc bodů, můžu udržovat. Tak já vypnu ten původní, jak by mi to tady mátlo. Facility... Teď už budu mít to, že mě by mátlo, který. Ne, mě to 3 metry, takže... Dobře, facility. Tohle je kde? 109 metrů, jo. Tak jo, takže jdeme ven. Do lodi. No, Ečko, už jsem se trefil do té správné klávesy. Tak, tady to necháme. Assets, zboží, data. Potvrdit, teď nevím, že jsem kliknul správně na to zboží. Jo, čisto. Tak. A jdeme do druhé budovy.
Tak a co tu máme? Komando 0. Je to jsou takový ty Já myslím, že to je úplně dokonalý popis toho, co to je, ale já fakt jako nevím, jak se ty věci jmenují, takže... Prostě je to velké kulaté tu. Teoreticky. Aha. Tady je to komplet celý restricted. Mhm. To začíná hezky. Tak. Baterie. Grafin se hodí, přes toho ten grafin můžu prodávat a prodat ho na ty... Právě na to, co hledám, že kdyby něco. Efinefrin, neboli... Jak se jmenuje ta věc? Adrenalin. Jsou to pěkné věci. Tak. Tak vezmu to z první zleva. Tak, je to něco zajímavého? Ne. Yep. I know. Já jsem taková ukázka toho, jak se to má dělat, hodný člověk. Jo, znáš to. Tak, tady jsou nějaké dvě věci, které když vezmu, tak ona mě uvidí. Tak, já z kontrolu, hele, tady jsou ty. A šla tam. Jo. Kam pak bude? Patrovejš možná? Je fakt nic není? Skřínky. Co říkám, že by to nic nebylo. OK. Prázdné skřínky. Ale skřínky. Finefrine. Ty výzkumné věci tady. Počkej, já jsem vlezl do restricted area. No, ještě jedna věc tady někde byla, ne? Ne, to bylo špína. Tak. Vlezl jsem do restricted area. Jo, tamhle jsem vylez. Už to vidím. Už to vidím, já jsem přešel tu tady totiž. Aha. Tak jo, druhý patro. Začneme tím, že nikdo... už vím, kde jsem. Dobrý. Tak. Tak jo. Ty krása, už mám plno. To jsem nečekal, takže budu muset ještě do lodi znova. Beru, co je možný, data stáhnu. 115 sekund, OK. No. Půjdu znova do lodi. Vrátím se potom pro to
půjdeme pro ten power regulator. A ještě bych se podíval do toho rezidenčního. Tam občas taky bývají docela věci, ale... No. Nejdřív to stáhneme, jedna věc postupně. Tak. Že jsme nebyli tady v těch ostatních místnostech, ale to se pak podívám, až si vyčistím inventář zase. Prostě hrozně nahrabal teďko, no. Dělej. 3-1-3-5-5, 6-4-3-5-8. Co je to za čísla? 3-1-3-5-5. Každopádně to je pěkný APčko, takhle na zdi s tím tabletem, se mi docela líbí. Že bych tam mohl mít třeba jako... Jako doma, prostě zapnout Wi-Fi, vypnout Wi-Fi rovnou, jednoduše nějak přes nějaký heslo nebo tak. Ach, jo. Tak jo, další focení. Tak, když schováme zbraň. Oh, hello there. Že by se stáhla data? Jo. Tak jo, tak se jdeme. Vrátit. Ještě se dobijeme. Asi dobět nemusíme ani. Protože se dobijeme v autě, že? Teda v autě. V té lodi. Já to na vstup, který není jako chráněný. Aha. Good to know. Tamhle ten. A já jdu do lodi, takže. No, ještě bedno. Oh. Já nemám i bridge. Upsi, hello. Vůbec nejsem nenápadný. Tak. Se pošleme do toho. Tak, vrátíme se tam na to původní místo pěkně. Systematicky, pomalu, všechno probereme. Že bych se trefil o lampu, vlastně se trefil na lampu. To se mi ještě nestalo. Něco zajímavého tady dole. Kyslíkový tentonons. Tak. A jdeme rovnou do druhého patra. Kde jsme skončili? Takže. Kde jsme skončili tady? Jo. Yeah. Někde byly skřínky, které jsou nevybrané tady. Tak. To je ta laborka. Ještě se jednou tady tak jako podívám. Jestli nezapomenu. Hele. Nějaká věc. Tady jsou nějaké skřínky. Aerogel. Why not? Tak, dom. Oh. Motherload. Tak. OK. That's it pro tuhle budovu.
Takže to bylo Facility, Transit West Science, to Command Center jsem byl a teď ty habitáty, co je tohle? On to nemá. To je paroplen, tam půjdeme nakonec. Tak už jenom ten habitat mě zajímá. Ups. Tak jdeme do habitátu. Něco naleží někde? I don't think so. OK. Takže habitat je rovně 132 metry. Tak. Tohle asi nemáme ještě na skále. Máme. Tak, ale tady budou spíš tak jako nižší věci, kvality, zpět, věci nižší kvality, protože to jsou prostě rezidenční věci, že jo, tady možná data najdu, nic moc special tady nebude, jo. No, tak. Yep. Se něco valí na stole, to je jenom flaška. Nejsou data z ní nebo něco? Ne. Nějaká věc. Stav obecný. No. Yes. No. Anybody home? I don't think so. Tum, tum. Jo, jako něco to je, no. Hezký ty místnostky mají, ale strašně plejtvají místa mi přijde, jakože. No takže to vlastně je ta. Jak se tomu říká? Kolonie. Tak. Zrovna push, ten se mi hodí. Ty krása, budu ještě muset znova do toho. Do lodi. No ano. Všechno plný. Tak jo, tak já ještě půjdu jednou do lodi. Prostě jdu do lodi. What? Nothing. Kde je loď? Tamhle loď. Jo, už vím, kde jsme. Tak. Zapomene. Zatím to moc nevypadá. Done for.
Jo jo. Já vím, že moje karma není úplně čistá. Co si budeme povídat? Musíme tě přeskočit, pane. Worked. Tak tam se bude tady vpravo, že jo? Tak ne. Si furt nepamatuju ty layouty, že jo? Už je droga, to je jako recent v tom Mass Effectu. To se zajímavé, proč má týpek jen tak u sebe hromadu puše, no, když jsme u toho, ale tak jako... Nebudeme rozebírat detaily, že? Dobrá. Dobrá. Next one. Tady jsem byl, že jo? Už jsem se plnej. Oh my god. No, 15 není moc, no. Ještě se podíváme sem teda. Čup. Prohřej to. Jestli to nejsou třeba data nebo něco, ne. Ne, fakt budu muset ještě jednou do té vodě. OK. Některé věci totiž jsou jako, některé jsou asety, některé jsou zboží, že jo, takže bylo některé věci můžu říct některé. Že se to hromadí ve dvou různých těch, jak se tomu říká, inventářích. Jo, aset jsou v pohodě, těch má větší kapacita, ne? Ještě se podíváme sem. Nothing. Všechno si notujete ještě tak na dvě cesty do toho. Do té lodi. Trošičku nahrabeme, no. Já se nesmím ztratit v tom, kde jsem. What? Nothing. A druhou stranu. Věčně to motám. Sarvíčko jde s tam autíčkem, ty. Tak. No a to jsme ještě vůbec nebyli v tom. Pro... Ten power? Jak se to jmenuje? Ten tanonc. Power Regulator. Prostě... To bude úplně... Zlatý hřeb na závěr. Zdá se mi to, nebo se tady povídají dva? Jo. Utěž koště, to mě fakt baví, že jsou tu dva zrovna.
Anyway. No, vchodu kam jdu. Tak, jdou spolu. Jo, jdou spolu. Aspoň, že tak. Tak, dojíko. Tak jeden push, nebo hush, nebo jak se to jmenuje. Tak. Aha. Tak jsem byl. A bylo to, měl jsem málo místa a pořád budu mít málo místa, oh my god. Tak jo. Ty kráso, tady toho je. Next trip. Začínám být docela. Nakloněný tomu, že jsem si měl vzít to vozítko. Vždycky byl jsem do vozítka. Už musím fakt upgradenout ten jak se tomu říká. Už musím upgradenout ten obleček, no. Svit, protože jako fakt 15 je málo hrozně. To no, jakože jasně, že 100 mít nebudu, jo, že budu mít 30 a 60, jo, teď mám míň, ale pardon. Ježíš, zase tuhle z tí dva. On se všim, že tam jdu. Děláš, kámo, co? Zase jenom kapacitu na 4. Tady už jsem byl, už je to prázdný. Ano. Teď druhé patro. Jep. Ono to má dvě patra. Některý mají dokonce tři, ale tohle má jenom dvě, takže vypadá nějakou kapitánskou kajutu, tady je toho víc. Ty jo. Ještě, že se po YouTube bude dá nakazit. Tyjo. Ne, že bych byl nakažlivý, jo, ale dýchání je občas nepříjemný. Hrozně hezký. Tak, co tu máme dál? Skřínka. Oh.
A další. A tohle, to už vlastně kašlu. Personal computer. No, tak podíváme, jestli tohle ještě není víc, že bych se ještě jednou vrátil, ale... Už mě ta cesta tam a zpátky neba, jo, jako na ferovku. Dobře, tak tohle bych zvládnul zít ještě po jednou, kdybych se jednou vrátil. Data. OK. Basic data, tak. OK, udělám se ještě jednu cestu. No, nebo dvě. To je fakt vypadá nějak jako vyšší bejvák. Tak, dlouho, 40 vteřin ještě, OK. Tak já si udělám ještě jednu cestu. Proč mám takový štíty? A... Akorát zbytečně žere energii, že? Pak se zase vrátím do lodi a pak půjdu teprve pro ten Power Regulator. Yep. Tady jsem si nahrabal hodně no, věcí. Tentokrát. A je dobrý to ukládat ty lodi jako nejen kvůli tomu, že už se mi to pak nevejde samozřejmě ke mně, ale že... Kdyby mě jako zabili, tak já o to přijdu, že jo? Ale když je to v té lodi, tak o to už nepřijdu, už je to prostě v lodi. Tak jo. Takže ještě potom jednou druhý patra si dáme. Bude mít žvásty, to je ten týpek, že mě viděl tam jít. Ne. Standardní metoda horizontálního obchodu. Mám obejítí teda. Tak. Já se vždycky leknu těch skimrů, ne? Ale my jsou pak vypnutý, jo? Tak, granát pošleme. A všechno odsuť. Všecko odsuť. A všecko odsuť. Tak, kolik toho vlastně máme? Tý lidi? 901, ty brďo, mě už se začala hromadit, jako ty asety už začínám mít. Jo. Dobrý, dobrý, dobrý. Pak uděláme nějaké čištění, protože některé ty asety jsou k ničemu, zhruba. Takže můžeme prodát, nebo spíše vyměním za jiné asety, které jsou k něčemu. Pak. Ale vy dva furt tady si povídáte. Tak. Druhé patro. Tak jo. To je to, čeho mám v té lodi větší kapacitu teď, to, co tady beru, to je to zboží. Tak to je v pohodě. Ale těch assets už mám docela plno, to už mám se 13, jo, už mám se plno. Jo, takže já se vykašlu i na tohle z toho, prostě to naplním a už prostě jdu. Plno. Jo, tady ještě, tady už jsem to vybral naštěstí. Takže na to už kašlu. Tak a jdu naposledy do lodi. A pak jdeme pro Power Regulator. Tak. Watch it. Jo, furt. Tak, kde je Power Building? To byla v tom command, že jo, spojená s tím, takže zajdeme do komandu. To už je kousíček jenom. Data jsem žádný nebral.
A jdeme do komandu zpátky. A tam bylo ten power. Vypneme power. Čímž to tady efektivně úplně vypneme celý, jo, vlastně. Tak. Tak, to bylo tu tady. Tak, kde pak máme pána? Tady, jo, tamhle máme označení, jo. Je on tamhle schovaný, že vidím. No, přestaň koukat, tak. Peanut. A si rovnou přepravím cestu trošku. To všechno bych musel odevírat potom, že jo. Čím méně dveří, tím více lidé, že jo. Teoreticky by to měl být clean run teďkon. Šup. Zatím jediný co, tak počkáme, než se. To tady je to. Po regulátoru moc není, jo? To je prostě jeden, tak v settlementu, že jo? Maximálně třeba dva. Když někde je nějaký ten, to SRV se tam někde povaluje, tady se dá rozebrat. No. Znamená, jak se ten člověk dostal, když má jedničku jenom. Jo, jako. No, a teď se to krásně vypne. Za nějakých 50 něco vteřin, možná 40 už, já se nepočítal. 30. Možná to začne být za chvilku podezřelý, že se mi vypla Edrika, takže pár lidí se sem nažene, ale mají jednu jedinou přístupovou cestu, protože všechny ostatní budou zavřený, protože ty dveře nefungují, že jo, když je vyplá elektrika. Proto jsem si overloadnul. Strašně hezký bydl. To bych mohl dělat pořád, vypínat elektriku. Tak. Tak, máme tmu. Jo, jsem čekal větší tmu, že tady bude. Většinou ta hra byla úplně, jo, přesně takhle, že byla úplně super tmavá. Dobrý. Ono to stáhlo ty žalusky, že jo? Ups, bedno, já si říkám, že nejdu. No, nějaký podezření tady asi se vyvolal trošku. No,
Tak. Shield activated. Jsou ty dva vojáci? Jo, možná víc než dva. Jo, ale já teďko jenom zmizím rychle a nazdar. Maybe not so rychle. To je ještě takový, jako, že oni nevidí, že svítím, jo? To mi trošku vadí, jako, že kdybych rozsvítil, takže... Že by jako šli za tím světlem, jo? To by ještě mohli vylepšit trošku. Restricted zone. Ty vole. Já jsem se netrefil. No. A to nemám ani bojový suit, jo, na sobě. Já mám prostě ten scavenge. Ale jako, není to tak jako úžasný. Kašlu na ně, nebudu někoho zabíjet zbytečně. Tak. Vstoupit do lodi. A co nejrychlejš vypadnout? Bye. Tak. 30 tisíc, no, pěkný. Tak. You don't say, tak. Dobrý. A teď se nepojď zpátky do kouzů, lezeme. To bylo Edison Orbital, že jo? Edison Orbital. A Edison Orbital... Samozřejmě na druhou stranu. No. No dobrý, pěkně, pěkně, pěkně. Musíme obět z planetu. A mě to zase nespadne při cestě do kouzu. A dvěši se mě snaží, ať je to kdo to je. Čím to je? S Crusaderem, o, to mám na svým paralelním už tu Crusader, ten je super. Musím vyletět na to OC zhruba, abych byl co nejrychlejší, že jo? Teďko letím pomalu hodně. A... On to pak začne hodně prudce rost, že jo, ta rychlost. Asi odcestuju od té planety. A už můžu skákat. Tada! Zajímalo mě, jestli jsem našel nějaký ten chemical, jak se to jmenuje, carbon fiber plating, když už jsem to teda hledal, jestli se to tam jako někde objeví, zkontroluji potom. Ale našel jsem spoustu zajímavých věcí, ten až třeba tady ty věci, to je zupa. Tak.
super na tom Diamondbacku, že má to sklo až sem, jo. Je to nevýhoda pro boj, samozřejmě, že ti to můžou rozstřelit, ale pro exploring a tady to cestování je to úplně super, že je rozhled. Tak. Maximálně, jestli jsem přetrefil do planety nebo ne. No, dobrý. Tak. Jo, jo. Such pleasure. Tak. Trošku to přibrzdíme před vstupem. Kolik? 4-3, jo. Jo, a co jste na tom auto launch? Chci si třeba... A nic nedělám a skočí do disembark. Já prostě jako... To se mi moc nelíbí, jakože to automaticky skáče někam, jako to v tom menu. A zkusíme se bude, jestli bych mohl prodat něco, mohl. Super, podívám se, jestli nějaký zajímavý. Asi nic tady, jo. Tohle ještě bychom mohli si... Tak jako ať... Nátěr hezky novej. Tak, jsem bark. Na druhou stranu, jako vždycky. Tak, což je taky úplně super bezpečný. Přijedu tou lodí a jdu za tím rozhaveným motorem. Jako... Jo. Tak jsem zvědavej. Co mi řekne v... Tak, první co se podíváme teda sem. You look something catches your eye. Let me know. Sure. Take a look around. A kolik jsem jich měl předtím? 4, teď mám pořád 4, ale grafínu jsem měl 25, teď mám 37. Teď těch dat mám pořád 3, regulátorům o jeden víc, jo? Super. Dominátor asi jen tak jako upgradeovat nebudu, no, nepoužívám ani. Tenhle bych mohl, ale... Jako proč? Ještě jsem to nepoužil. Až začnu řešit exploring, tak to. Ale tohle to bude potom už celé série, jo. Tady už jako, tady zase jako limituju. Pořád manufacturing instructions, pořád jich potřebuji 10 na všechno, jo. Takže mám 3. A chemical super base food nevím, kde najít. Tohle to jsme jich taky pár našli. No, něco tam je. A teď se jdu podívat do toho. Ještě vyčkat kvůli jednou. Ten Maverick, kolik... Carbon fiber plating. Jo, že bych jako něco z toho prodal. Ale já to nepotřebuji teď řešit, že jo? Jenom jako, že si mi zmenší množství věcí, které mám, protože mám hrozně moc věcí. A začíná to být limitující. Takže. Chemical super base, to tam taky určitě bylo. A co jsem to chtěl? Ach, má paměť. Carbon fiber plating, jo, to jsem jich potřeboval taky asi 15, jo. A stojí 11. Ale můžu prodat všechny tyhle věci, že... Takže chci tohle. Optical lens. Asset, scrambler. Asset, transmitter.
Teď se mi zmenší množství těch věcí, protože mám fakt hodně věcí a potřebujeme to. Tak, a to budu určitě potřebovat víc, ten carbon. Tak, ještě. Ještě musím to vytáhnout ještě jeden. Jo. Tak. Sold. Dobrá. Tak. Kdybych měl tak paměť na to, abych si vzpomněl, kolik co jsem potřeboval. Maverick, tak. No a teď potřebuju jeden power regulator a manufacturing instructions, takže to jsou data, to bych možná mohl vyměnit na data nějaký. Ale power regulator nekoupím, že? Ten musím někde čornout takhle z tý. Chemicals jako tak, no to nepro, to ne, to musím získat ta data, to jinak neudělám. No. Asi úplně ne, to je ty jo. Jo, tady těch věcí mám hodně docela, těch obvodů, jo, to pak budu muset probrat. A nemůžu? Ještě, že bych zkusil kliknout tohle, tak ne, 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 nemůžu. Jakože bych prodával mezi sebou ty věci, to by bylo super. Ale ten chemical super base, to jsem tam taky potřeboval na něco. Tak trošičku toho grafínu, takhle. Ten najdeme všude, ten je v pohodě. Tak, tady těch epoxí. Oxidových tak taky najdeme hodně. Já to nechám tak na těch desítkách zhruba teďkon. RDX furt nevím co je. Epinefrin. Tak. No, kolik jsem jich získal? 58. Fakt? You got it. Is that everything? Tak, já se podívám, jak jsem si to rozbil hezky. Tak. Maverick teda, jo, ten grafín, ale ten najdu vždycky, že jo, až budu hledat tohle z toho, tak toho grafínu zase najdu hromadu, ale už mám tohle, což je důležitý, super, pro ty zbraně, tak tady, jo, tohle stejně nemám nic, ale to najdu všechno, to jsou všechno nějaký věci, to jsou ta stejná data a microelectrode. 15 ještě. Já se podívám, jestli bych nedokázal jako microelectrode ještě. Teď to mám připravený. Už mám místo na další veselosti. Micro... elektrode. Tak a potřebuji 25. A těchhle mám moc. Jich zbavíme, šlo by to podržet, šlo by to podržet, tak necháme jich 20. Tak, electric fuse, electric wiring, dáme takhle, těch je třeba 10 zase. Metal coil, těch mám taky hromadu. Tak. Srovnáme to na 30. Těhle taky. Těhle dáme na 20, teď to srovnáme, no. Máme battery, těch mám taky 80. To stáhneme třeba na 20 takhle. Tak. No. Anything else? I'm always at your disposal. Tak. A poslední kontrola. No. Jasný. A tohle to si najdu snadno, takže budu si vylepšovat brkovnici brzo. A v tom oblečku, v tom suitu, tak potřebuju vlastně už jenom power regulator. Ten najdu. Data a ten grafín, který si najdu. Tak to uděláme příště. Super. Yes. Yes, of course. Tak jo. Bylo mi potěšením. A zase příště. Na nějaké zajímavé misi. Čus.